Žeby, citron, připraven? Citron, jasně. Dobře, pánové, můžete začít. Hrajte nám. Za láskou vyhnaní hledáme a bloudíme, často zklamaní. Vyrostlí z bílých dům jsme zvyklí na trýzeň a zvyklí na rány, čekáme na přízeň. Po stupkách cesty já prošel každý den na rozcestí, stovky uschlých růží našel, místo lásky a trochy štěstí. Bytný to vítám, Bůh, dej si, pomož prosím nám, ať celých dlouhých věků jen nečekám a sám. Nám sílu dej, ať najdem štěstí, kde ho máš, nám lásku dej, co jí v duší schovává. Nám sílu dej, ať nás jen dobré potkává. Nám lásku dej, ať naše vůle bude tvá. Zinou a potem v prachu půjdem klidně dál. Však Bože radí než lásku, chleba seber nám. Na dně zemlení a zkroušení, stále zkroušení, čekáme jen znamení, zasi suché růže začnou chvést. Nám sílu dej, ať najdem štěstí, kde ho máš, nám lásku přej, co jí v duší schováváš. Jen dobré potkává, mám lásku sej, toť naše vůle učí tvá. To ti chci těch koncertech je to tak, že teď by se měl ozvat velký bouřlivý potlesk. No, my zatleskat můžeme. Můžeme, huláká se to u toho, že jo, piští poslední a tyhle písnička, ale to byla ta vlaštovka z nové desky. Je to tak? Tak pánové, mám pro vás dobrou zprávu, mně se to líbilo. No, my jsme slíbili, že ještě můžeme trošičku zavzpomínat na teď rok, abych to nespletla. 86. To vám vlastně vyšla u Suprafonu a byla to první heavy metalová deska tady u nás. Řekněte, to prošlo tehdy jen tak hladce, nebo to provázelo taky nějaké třeba potíže?
No, nějaké potíže byly, ale ty se všechny v podstatě vyřešily. Deska úspěšně vyšla. Oni spíš ty potíže byly předtím, byly nějaké problémy s textem, no ale vyšlo to. No a aby toho nebylo málo, vy jste vyhráli i Zlatého Slavíka, což tehdy musel být taky docela šok. Mezi populárními zpěváky. Jak vás brali takhle jiní kolegové další? Cítili jste něco jako, já nevím, jinou atmosféru nebo zvláštní atmosféru kolem sebe? Já bych řekl, že jsme byli úplně stejní. Bylo to hezké, bylo to krásné v té době jako vyhrát Zlatého Slavíka, ale nějak nás to nezměnilo. Tohle to každopádně ale zřejmě asi není ambice správného heavy metalisty, aby vyhrát Slavíka. Vyhrál podobné ankety a podobně. S čím vlastně takhle člověk na to jeviště jde? A hlavně mě to zajímá možná teďka po letech. Je to složitější vrátit se před diváky? Zlatý Slavík je vyjádřením toho, že poslouchají, že se jim líbí divákům ta muzika a z toho důvodu se to stává i dneska, že Zlatý Slavíci jsou ne metalové, ale ryze rockové kapely a ryze rockoví zpěváci a je to až pochopitelně na skvělou výjimku Karla, ale stává se to běžně a je to vždycky takové vyjádření toho, že když se něco líbí, tak ta odezva v té anketě je automatická a jedno, jestli je to heavy metal, nebo je to dechovka. Čili ale nouze o diváky, tahle ta muzika asi nemá, nebo má? Tady u nás, jak se poslouchá tvrdá hudba v Česku? Poslední roky dochází k nárůstu posluchačů, koncertů, všeho, celé se to oživuje. Takový ten návrat k té době, kdy ten Big Beat vznikal, kdy byl ještě takový pravověrný a všechno to bylo ryzí a nové, takže potom dneska je velký hlad a z toho důvodu my více hrajeme rády a hrají více těch písniček a jako oživení je patrné. Takže Citron chytil správnou vlnu. Jo, pánové, bohužel čas se s vámi rozloučit, ale možná bychom to měli říct. Máte nějaký koncert v nejbližší době? Určitě. Jenom máme stručně. Koncert zítra, koncertujem přibližně v současné době 4x do měsíce. Takže na vašich webovkách určitě ano. Najdeme všechny termíny ano. A všechna super. Místa. Ano, určitě. Ať se vám daří. Moc děkujeme za to, že jste přišli. Bylo to milé setkání s vámi. Hezký den. My děkujeme vám a posluchačům, teda divákům České televize, pochopitelně všem také. Krásné ráno, krásné dny. Stejně tak.